hřiště, kopinko, to se spolovno hřiště, kopinko. We watch a lot of Czech TV. So I just check my email a lot. Manuál a přesto najde vláka. Nějakou dvě kostky na sobě. Říkal, že bych mu ho tam dál. Ale jak něco, jak máme v Maďarsku, tak oni v Rakousku. No, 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 to je. Jsou si kafe kremky, červenou řadu jsou ke hnedu jeden krema. A že má červený? How was it? Horrible.